Čau lidi, tady Vrátil z Austrálie, zdravím vás u dnešního živého vaření z Austrálie. Je doba večeře a my máme hlad. A navíc, ještě tomu navíc, máme plnou lednici takových všelijakých divotvorných věcí, kterých se potřebujeme zbavit. Říkáme si, máme to vyhodit nebo to sníst, tak to radši sníme, dokud to jde. A já vás třeba naučím pár věcí. Dnešní video ještě později dodám, ale píšu tady o těch budoucnosti, jídla do budoucnosti, tak já shodou okolností, tady máte, se našel ropuchu a v podstatě posledně jsem vám ukazoval ještě gekona vyschlýho. Ten už je teda dlouhodobě vyschlý. Tak možná jednoho dne budeme jíst takovýhle věci. Ropucha ještě není tolik vyschlá, ještě trošku smrdí, ale těch ropuch, tady je taky mraky, někdo se mě na ní tuhle ptal a zrovna shodou okolností jsem mi našel na zahradě, trošku vysušenou. Je celkem těžká ta kůže. Ona je jedovatá, tadyhle, v každé formě jedovatá, už od vajíčka, půlci a ropuchy, ne, že by na tebe prskali, ten je to ne. Jsou psi, který je volizujou a ujíždějí na nich, mají to jako trošku uklidňující. A on je ten jed je tadyhle v těchto kapcičkách. Tadyhle jsou takové kapcičky za očima. A v tom je ten jed. A ona ho vylučuje kůží a tak. A když pak ho něco sežere, tak se otráví. Tak ještě to není tak úplně aktuální, tato jídlo. Ale kdo ví, možná jednoho dne to přijde. Tak já tohle vyhodím zatím z okna. Trošku to je cítit. Umeju si ruce. Protože vždycky, když se vaří na začátku, je třeba si omýt ruce. Teplou vodou a mejdlem. Jinak ještě v Austrálii bych dodal, je spoustu různých zvířat, kterými nejíme, jako jsou třeba srny a nějaký takovýhle kapři hodně tady jsou a já nevím, co všecko, co se nejí, co je považovaný za plevel. Ale až bude bída, divoký prasata. Až bude bída, tak myslím, že budeme jíst i to. Ale zatím tady máme hovězího dost. A dnešní video bude asi trošičku, možná se zareje do paměti, může to být jednou film pro pamětníky, že uvidíte doopravdový maso ještě. A v zimě si ho budete pouštět, protože budu vařit na plynu. Tak já si to zapnu. Tohle je na ten steak. Na tu zeleninu to budu muset nakrájet nejdřív. To nakrájím. A dobře. První věc ke stejku. Já normálně tohle jsme koupili $15 za dva kousky. Kolik to má gramů, nevím. 300 gramů to má. 300 gramů, $15. Už je to takhle vakuálně připravený. Co je dobrý, než začnete dělat stejk, tak je dobrý si ho nechat venku podle teploty 20 minut třeba venku, aby se trošku zohřál, aby nebyl tak studený, aby to nebyl pro něj šok, až vleze na tu pánev. A ukážu vám, jak se to dělá. Nemáme moc oleje, používáme olivový, prohledali jsme všechny skříně a všecko možné, kde co bylo. A už máme jen takovýhle zbytek. Musím šetřit. Tak já si to nakrájím. Uvidíte teda, posledně jste mi říkali, že jste neviděli mi na ruce na prkínko. Tak já si to tady nahraju, ať vidíte na prkínko, teda trošku. Tak já to budu teďko, nejdřív nakrájem cibule, jo. Řeknu vám, co to tady všecko mám. Mám tady teda tu cibuli, kterou jsem teďko takhle nakrájel nějak. Mám tady ten turmeric, jak vy říkáte, nevím, jak se to jmenuje, turmeric. Už jste mi to psali. To taky takhle rozšrotuju. Mám tady česnek. Asi ho takhle rozmáčknu. Tak ho nemusel zbytečně moc krájet. Tak ho rozsekám. Mám tady zázvor. Taky to trošku rozsekám. Bude to takovej teplej salát s hovězím masem. Ten pak nakrájím na kousičky to maso. Aby máme dva steak rib pro tři lidi, tak aby jsme se tady neprali tolik. Já tady dám, co tady vyždímu, co tady je. No, tam pár kapek. Dobrý. Bude stačit.
Dám tam nejdřív tu cibuli s tímhle tím vším, česnek, zázvor, tumerik. Co bude chvíli dělat. Tady mám sladkou bramboru, to jsem si voloupal, abych se nezdržoval. Ono to nemusí být podle pravítka nic, že jo. Vaření je dobrý, že to není exaktní věda. Že se může trošičku být flexibilní člověk. A kreativní, tak jo, kreativní, že jo. Tak, ty brambory tam taky dám. V kuchyni nejlepší, já teda ze všeho nejvíc používám jenom tyhle kleště tongs. Moc těch takových těch pomocníků kuchařských není potřeba. Tongs jsou v podstatě základní a jediný, co potřebuješ, to můžeš použít jak nabíračku, všecko. Míchačku. Jo. Znám kuchaře, který si to nosí takhle za zástěrou, za páskem. Někdy i rukama se to dá míchat, když to není moc pálivý. Tak. Tak tam dám cuketu, ještě máme. Říkám, dneska čistíme tu lednici. Dobrý na tom je, že já tady mám takový belíček, do kterého házím všechny tyhle ty odřezky zelený, nebo jak je to ovoce zelenina. A pak to hodím těm slepicím, oni to sice třeba ani nežerou, ale oni mi to kompostujou krásně, jak se v tom prohrabujou a tak. Mám tady ty lusky zelený, jenom odstříhnu tadyhle tu šťopku, ta není dobrá. A nakrájím to, taky to tam já nakrájím, jak to přijde pod ruku. Jak se říká, žádný sraní s malou paní. Tak, už to je hotový. Tady to trošku promíchám. Solíme. Jako myslel jsem ten plyn. OK, to je plápolá, vidíte, jo, je tam plyn. Ještě si ho můžem dovolit. Já mám tady trošku pepře, jak se vzepře. Takovej hrubej používáme, takovej hrubej, voňavej. A speciální říční sůl, růžovou, to je tady australská. Trošku jenom. Ono, tohleto házení je takový efektní, ale je to na prd, jako jo, protože jak to zvedneš tu pánvičku, tak se ti to ochladí a všecko ti to hrozně se zpomalí pak vaření. Když člověk pospíchá, tak je to na prd. Tak to zpomaluje. Lepší je to zamíchat právě tímhletím. Tak. Pánvička už se trošičku čoudí z ní, to je dobrý. Ok, zamícháme rukou. Tady mám od Pavlíny druhý, mám tady nějaký špenát, či co to je, to má takový stonky tvrdší a dva druhy špenátu, a jak to tam dám, ať to nedělá a nepřekáží v lednici. Ty stonky tam hodím dřív, protože potřebuji malinko uvařit. Tak, možná tam dám kapičku vody. Tady filtrovanou vodu dám. Dám filtrovanou. Víme to my. Vidíte, už se to pěkně čoudí z toho. Nevím, jestli to je vidět z pánvičky. Já to takhle přiblížíme. Z pánvičky se čoudí. To je správná teplota na steak. Za chvíli přijde čas na něj. Jo, tam vše vyhnu. Tak. Já si ho rozbalím. Dneska mají svátek Petry, kdyby náhodou někdo se znal. Já znám jednu z Mělníka. Tak se mi to podařilo se do toho dostat. Tak tohle tam hodím. Tam bude na vrchu. Dokrájím si to. Taky pěkně náhrubou, ono se to nějak z toho s tím dělá. Mám tady i petržel, taky tam taky rozkrájím, ze vším všude, se stonkama, je to jedlý. Trošku jemnějc.
Italové jsou úplně šílený si ty petrželky kudrnatý, říkají, že to je na hovno. Že mají rádi jenom tu italskou, tu placatou. Tak já tam trošku dám, není moc potřeba oleje. A teďko to uděláme takhle, jo. To maso. Je to takovej hubenej steak. Takovejhle hubenďoura. Už je napepřenej, možná nějaký koření je vidět červený na tom. Tak jenom chviličku. Tak. A hlavně, do masa nepícháme. Do steaku. Teda jsem chtěl říct. Já z toho úplně rostu, když tady třeba na grilu ty Australani mají vidličky a propíchají to všecko. Já jim říkám, už to maso je mrtvý jedno, to už nemusí zabíjet víc. Oni, ale my nemáme rádi, my to máme rádi, když to je pěkně vyschlý a suchý. A... Tak. Membry. Ale to tam skoro budu moc dát taky za chvíli. Kolik to trvá? 11 minut, no. Membry. Tak, tady jsem to dal asi na 3 minuty. Víte, jak se pozná steak, když je uvařený? Takhle se dá palec, takhle, že jo, a tady se to... Tohle je blue, to je v podstatě jenom z jedné z dvou stran trošičku po 2 minutách. Tohle je medium rare, medium a well done. Mrtvola. Tak. Dáme ještě tomu tak 2 minutky, ani ne. Bude nerotový. Ono čím víc se to dělá, tak tím je to víc mrtvý a tvrdší. Oni tady dělají to maso tak, že ho nechávají zrát 3 měsíce, myslím, že je. Že to není čerstvý, jak to píchnou, že to hned to 3 měsíce. Pamatuju si, jednou nám přivezli čerstvý maso nějak omylem. A já jsem dělal stejky. Hosti to vrátili, dostal jsem hroznýho sprďáka, že jsem to udělal špatně. A pak se zjistilo, že nám poslali mladý maso, který uvařit stejně nešlo. Takhle to má vypadat, takhle to má být, ale ještě to necháme 2 minutky na té pánvičce, ať si to odpočine a pak to nakrájím. Tak, přihodím tam zbytek. Tak. Vypadá to hodně zeleniny teda. A už to skoro je. Teda, já jsem dřív dělal v kuchyni a díky tomu jsem teda zůstal i v Austrálii. A jedna z věcí v kuchyni může dělat kdekdo ty přípravy, takový to 3 hodinky před výdejem a to se přípravy, to umí každý vůl, že přijde, má tadyhle, má kravatu, čepici, tohle, to tam, to má celou kufr těch nožíků a všeho a teď to tam krájí a vypadá jak profesionál člověk, si říká, ty brďo, to bude borec. Má pinzetu, to tam dává pinzetou. A pak přijde ten servis, ty 2 důležité hodiny, 2-3 hodiny, kdy se prostě to musí vybouchat, ten stres nejhorší, ten fofr. A oni se vždycky z toho poserou. Tak, můžu vypnout, to je hotový. Tak uděláme si tady místo, takzvaně. Tak. Ten výdej, takzvaný, takový, když se pak vaří à la carte, když je to, když ty přijdou všichni najednou, to je takový správný adrenalin. Je to fajn. Ale když pak není za to odměna, tak se člověk na to může tak akorát vyprdnout, dělat vola. Možná trošičku sůl na ten steak. Ne, ten posolím až ho nakrájem, to bude lepší, protože ještě vevnitř bude to. To ten náš pája. Kde je? To?
Já mám hotovo. Tohle taky trošku přisolíme. Tak to má smůlu. Tak já se musím pochválit, na ten servis já jsem byl vždycky dobrý, akorát na to prezentovat to jídlo, to se mi, to prostě na mě není, já jsem to vždycky plácnul na talíř. Dneska se to musí prodávat, jak se to dává správně na talíř a takový oce. Tak, já tady nakrájím první steak, takový malý plátečky. Jo, takhle, vezmu do ruky, já to máme takhle rádi. Ale když to můžete radši trochu víc, tak si to ještě hodíte na pánvičku, teďko je pořád teplá a ono se to ještě malinko přivaří. Kdo to má radši trošičku víc, tak potom takhle ještě dám. Tak, vezmeme trošku ty zeleniny. Čekám teplý salát. Samý zdravý vitamíny. Takhle. Teda. No a já mám hotovo. Takhle to vypadá teda. A můžeme jíst. Netrvá to dlouho a chutná to celkem dobře. Takže dobrou chuť. Já to teda ještě posolím takhle na vrchu. Dobrou chuť a uvidíme se zítra.